Machy, dneska druhý vzájemný zápas se Spartou. Tentokrát jsme byli ve hře o body prakticky až do konce, tak mrzí ta prohra o to víc, že jsme byli blíž než v té O2 aréně. Určitě, samozřejmě. Nějak jsme ten zápas vyrovnali, ke konci si myslím, že za 2-2 jsme měli trošku navrch a jenom škoda, že jsme dostali toho góla. No. Sparta tam na nás ale vlítla solidně a ten nejdobrý nástup ukončil až ten tvůj možná trošičku šťastný gól, nebo si mířil, viděl jsi, že tam má gólman místo? Tak oni měli fakt ten nástup dobrý, první třetinu měli určitě více hry a ten můj gól, já nevím, no, tam byl dobrý tam tandem od Oudyho a já jsem se to tam snažil nějak prostřed, tam i projížděli hráči, takže si myslím, že to moc dobře neviděl. Po tom prvním utkání Denis Godla hovořil o tom, že jste vstoupili s velkým respektem proti Spartě, tak myslíš si, že to dneska bylo už trošičku lepší? Jo, je to něco, co jsme si říkali, čemu jsme se chtěli vyvarovat, aby jsme do toho šli hned od začátku naplno, ale myslím, že stejně trošku jsme byli takový skamenělí ze začátku, ale postupem času jsme se zlepšovali. Přece jenom Sparta, první tým v tabulce, 10 výher na venkovních kluzištích v řadě, tak to jste asi taky měli trošičku v hlavě. No, to už asi taky trošku, jo, ale říkám, jenom je škoda, že jsme drželi ten nadělený výsledek takhle hodně dlouho před koncem toho zápasu a je to škoda, mrzí nás to. No. Přestože jste dneska prohráli, tak vám vyprodaný stadion zatleskal, tak ceníte si toho? Jo, to je super, vždycky je takhle plnej a dneska dokonce vyprodám, takže to byla fantazie. Kdyby si srovnal vyprodanou O2 arenu a vyprodaný ČES stadion? No, tak to se asi nedá srovnávat, tady ta atmosféra, ty lidi prostě, já nevím, jsou blíž, ta akustika je lepší, takže to je tady větší rachot určitě.